Já vás zdravím, přátelé, a tak, jak jsem včera sliboval, tak dneska plním. Je tady malá upoutávka a zároveň ochutnávka toho, kdo že bude mým prvním hostem na streamu v roce 2021 a zároveň odstartuje takový streamovací maraton s hosty. Nemůže to být samozřejmě nikdo jiný než... Ahoj, ahoj, já vás zdravím, mé jméno je Track Martin. A můžu se pochlubit, že budu hostem na kanále PR Show, kde mi budou pokládány různé všetečné otázky a bude zábava. Takže určitě doražte na stream, který se bude konat teď, jo, v sobotu večer, a kde mě bude vyspovídávat jak jo, hlavní moderátor PR show, tak samozřejmě vy formou streamu, takže o závod bude postaráno. Takže mějte se hezky a uvidíme se na streamu. Ahoj!